A my si, jak to teda uděláme? To je jedno, ale prostě něco tak, řekneš a ne, ale něco tak jak řekneš. bychom se měli domluvit, Piko sem, ne? Jenomže to fakt asi nebudu, no. Ale tak ale prostě tak, jak je to autentický, ne? No tak právě proto se nesmíme domlouvat. Dobře, tak víš co, tak jedeme, jo, prostě. Tak a jdem do Ty kola, začínáš. nebo to skončí? Ne, Začni a no, to někdo půjdu, naváže. já začnu, jo, prostě dávejte Dobře, pozor. tak jo, tak já Hele. se narovnám, počkej. Milá Sobťo, My, tvoji milovaní kamarádi. Tě máme rádi. Ti předáváme květinu. připijíme. Já taky přibíjím. Já nemám. Čemu? Já přibím květníkem. Přejeme ti hodně štěstí. A zdravím. Květin. A zdraví tomu malému. Jakýmovi hodnému malému nevinátku. Mhm. A aby ses měla dobře. Šťastný nový rok. To hlavně. A Protože neměla ten je se- za 30 minut, pozor, jo. To my tady teďka slavíme. A tak těm narozeninám ti hlavně přeju. Ale hlavně, aby ses neměla špatně. Mhm. A Kevin ti teď přečte pohádku. Z Indie. Dattatreya in Brahma, Vishnu and Shiva rolled into one. He is represented over and over again. One stone, hey, on the graph. Fields next to the river of Varanasi by two symbols of the three gods in his 6 hands. Ano, a všichni žili šťastně. Až Ale do smrti. Není na to číst pohádky z Ti. fotografické knížky. Možná ta kuchařka tady by byla zajímavější. Happy birthday. Tak, no, tak konec, ne? Asi konec. Tak ahoj. Čau. Tak teď by to měl někdo na sobě. Dej ti vypnout.